Večer toho největšího folklorního svátku v roce se tvrdonští sejdou na náměstí, aby si společně zaspívali. Na besedě u cimbálu, neboli zpívání pod májů, ovšem nevystupují jen místní zpěváci, ale také ti přespolní. Příprava letošního programu ovšem nebyla jednoduchá. Ještě před měsícem nebylo kvůli koronavirové situaci jasné, zda hody místní uspořádají. Nakonec vše dobře dopadlo a tak se všichni pod máji sešli. U pokladny jste si určitě všimli, že máme dezinfekci a vyzýváme návštěvníky, aby si dezinfikovali ruce a apelujeme na všechny, aby si dávali pozor, pili z plastových kelímků, nepůjčovali si skleničky, no co se dá dělat. Nezveme každý rok stejné sbory, i když některé se nám třeba opakují. Dneska tady máme mužský a ženský sbor z Dolních Dunajovic a ty už u nás zpívali asi před 3 lety, ale protože oni mají takové dobré vztahy s našimi sbory, tak se nebráníme tomu, aby tady zpívali i víckrát. Zpívání organizuje slovácký krůžek ve spolupráci s obcí. My jsme v podstatě měli připravený program na 2 poloviny a vlastně mezi těma dvěma polovinama bylo naplánované předkolo verbuňkářů. Ale bohužel ti, co měli na starosti verbuňkáře, tak nesehnali žádného verbuňkáře. Takže dneska je to zkrácené. A bylo to tak na poslední chvilku, že prostě ten program nebude tak dlouhý, jak bývá. Naše sbory se dost drží podlužáckého repertoáru, takže já pevně věřím, že zase uslyšíme podlužácké písničky. Máme tady dneska mužáky z Dolních Dunajovic a ženy z Dolních Dunajovic, máme tady muže z Velkých Pavlovic, máme tady naše ženy a nás a nějaké solisty a dětský, samozřejmě dětský soubor Poměnku. Kromě pěveckých sborů na pódiu zazářili také mladí solisté, mezi kterými nechyběla šikovná zpěvačka Jana Baránková. Když jsme tak měli to vystupování v té školce, tak jako ona se nějak tak zjistila, že jako mi docela hezky zpívat, no tak máma tak potom nějak usoudila, že bych mohla jít na nějakou soutěž, jako první moja byla, kde to bylo? Jo, v Dolním Podvorově, no a tak tam to nějak tak začalo, tak vyhrála jsem tam tehdy a tak máma jako si řekla s tátou, že bych mohla jako v tom pokračovat, no a tak jsou teda tady, no. Začala jsem tím folklorem, ale potom tak jsem začala chodit ještě, jako ve druhé třídě jsem začala chodit do sboru,
No a tak teď ještě minulý rok, tak jsem začala chodit, no dobře, tak předminulý, tak jsem začala chodit do solového zpěvu, abych víc otvírala pusy, protože táto mi pořád nadává, že drmolím. Pro dnešní večer tak jsem si připravila takovou písničku, no oni jsou to dvě takové písničky, které jsou spojené. Ta první se jmenuje Na tom našem nátoni a ta druhá se jmenuje Přes ty proseči, myslím, nebo nevím, nějak tak. Přece nosíš, má milá, novo jiný přece. Šavle neměla, čím se snamila, čím se zbranila, čím se snamila, čím se zbranila. Každý z účinkujících si vlastní program pečlivě připravil a tak rozhodně bylo na co se dívat a co poslouchat. Dobrá zábava panovala dlouho do večera a naladila všechny přítomné na nadcházející krojovou veselici.